Číselný obor 0 až 100, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak jdeme na to, ale. Teď si prohlížím první dva příklady. 86, 86 minus minus 8, 8 minus, minus minus 2, 2. Čísla, znaménka, stejná, ale tady je závorka vzadu, tady je závorka vepředu. Ejhle! To by mohlo být zajímavé porovnání. Jak to je v dál v příkladu? Tady také stejná čísla, stejná znamenka, ale jinak závorky. Tadle, dva, tadle dvojice také se liší s závorkami. A tato dvojice také. Takže to jsem zvědav. Takže 86 minus závorka. Jo, počítám závorku vždycky nejdříve, ale když ji nemám na začátku, tak se k ní musíme prokousat. Takže 86 opíší, mínus, teď vypočítám tu závorku, to je lehoučké, 8 minus 2 rovná se 6. Tak, no a teď to dopočítám. 86 mínus 6 rovná se 80. Tak, to byla závorka vzadu. Teď je v závorka vepředu. I hned ji vypočítám. 86 minus 8 rovná se 78. A k tomu připočítám nebo připíši další část toho příkladu. 78 minus 2. 78 minus 2 rovná se 76. No a ta závorka v tom udělala pěkný čurbes. Stejná čísla, stejná znamenka, ale jinde závorka. No a taky jiný výsledek. Takže bacha na to. Tak, jdeme zkusit ještě další dvojici. Zase závorka vzadu. Nejdřív se k ní musím prokousat. 86 minus závorku vypočítám 10. 86 minus 10 rovná se 76. Tak, a teďka. 86 minus 8, to už bylo tady. 78. Pozor, plus 2, rovná se 80. No, zase jiné výsledky, jiné závorky, jiné výsledky. Takže pozor, to, co na první pohled vypadá stejně, a jsou tam nějak jinak. Závorky, dejte si pozor jak počítáme se závorkami. Když je závorka vzadu, nejdříve se k ní prokoušeme, čili opíšeme to číslo, znamenko, potom vypočítáme a potom teprve dopočítáme. Když je závorka vepředu, i hned závorku vypočítáme, přidáme k tomu ten zbytek příkladu a potom celé dopočítáme. Rozumíte? Ano? Tak, druhý sloupeček je váš.